Takže dámy a pánové, my vás vítáme u 5. partu na Minecraft. A dneska je 3/4hodinový speciál, protože je 5. díl, takže... Máte se na co těšit. Dneska je náplní jít pro písek a takový... dodělat barák. Dřevo hlavně, no. Že já blbon jsem ho všecko Ne, použil můžu rozkrádnout tenhle barák. Jo, ten můžeš, to už se chajde, to už se musíme zbavit. Abychom měli tyčky, víš? Ne, tyčky ne, sekeru. Jo, vlastně to taky. A sekeru. Ještě, že tady máme aspoň ten krafták. No, ty kanto. To si děláš srandu, my zase nemáme žádný kobl, jo? Hele, vážně, natěž cobblestone, máš kamenný krumpáč. Máš kamenný krumpáč. Kde? Aha. Aha, tak to jo. Tamhle byl nějaký kobl, hele, jsem viděl tamhle. Okay, tady taky nějaký, jo. No, tamhle právě, no. O tomhle tom jsem hovořil. Tak tady už je. No, vidíš, hned tak blízko. Natěž aspoň hodně, aspoň tak 12. Tak. To ne. To jo, to by zase trvalo moc dlouho, no. Máš pravdu. No, trochu to tady rozkradni, ale to je jedno. Teď je to náš pozemek. Nikdo nám to nezakazuje. Jenom vy to, fanouškové. Ty to se na to koukají. No, a jsme rádi, nebo budeme rádi za každý odběr, takže slyšeli jste se za 10 odběrů, takže já si myslím, že to je dobrý lákadlo. Ukáž, mám 40 koblů. Nádherný ptáčku. Kde pak ty ptáčku, Pepču, kde pak ty ptáčku, tady ti máš? Radši nesmívej. Je to příšerný, já se udělám 2 sekiry. Radši jo, ale. A jdi na dřevo. Proto si udělám 2 sekiry. Počkej, já to jsem to vlastně chtěl. Já nevím, písek. Jo, písek, takže potřebujeme lopatu. To taky, ale nejdřív dřevo. Je jedno, jaký budu brát, ne? Úplně jedno, hele. Rozkrádnu celý strom. Jo, ale víš co, ne? Nezasazuj tady žádný strom, víš proč? Musíme to mít holý, aby se nám tady nic nespavnovalo. Já nebudu ani. Já nejsem žádný. Hlavně tma je docela špatná. No, a uděláme si pak na obilí farmu, asi ne, zatím ne. No. Já hele nevím. Viděl jsi to? To byla ovce. Co jsi myslel? Že už tam prošel. Já už jsem úplně z něho to. Měl bych si prostě přestat koukat na nějaký ty videa, jestli vážně existuje nebo to. Že je to zajímavý jako. Je to zajímavý. Úplně stejně jako Ace, máš horor, prostě máš sny špatný, ale je to jak droga. Hej, 39 to by malo být něco. Jo. No, dotěž ten strom ale. To jsme se zrovna zabydleli u dobrýho biomu. Takže tady to, je to sice tmavý dřevo. Jo, protože já jsem neviděl tam to místo, víš, tak proto. Tak to jsem říkal, že no, to myslím. Ale strome nečorkuj. Naše dřevo. Můžeš si vyšplhat po grilu trošku. Musíš blíž. Fuj, to je zvuk. To možná neslyšeli, bylo to nějaký... Jako dejchnutí, nebo jak když projede vlak v tunelu. A vy... Nějaký hnusný dejchnutí. Já si dám tady čestky už. Vevnitř to udělej ty bedny. Já jsem psal like. Já tyhle zvuky prostě nesnáším. Jo, mluví tady Pája Brown, bratránek. Soused. Zatím jenom 2, ne? Udělej si to, no. Koblový 2 ty lopaty. Jedna vlastně stačí. Ukaž, jak dlouho natáčíš. To bylo to chvilku. 4 minuty. Jo, dobrý, pořád dobrý. Já jsem si hlavně požádal kvůli tomu, aby jsem se podíval, jestli je vůbec dobrá ta kamera natočená. Tak z tohohle udělám, no tak. Jo, ale určitě si taky můžeš udělat. To je štěrk. Hádám, že budeme potřebovat asi skoro nejvíc sekery, protože my hodně tady těžíme dřeva. Máme docela tak velký tyček si vemu a udám si jeden krafťák. Louče, máš dost uhlí. Jo. A když tak? Když tak, když nebudeme nacházet dobrý jeskyň, tak budeme topit dřevem. Víď jo. To má taky dobrou výhřevnost.
Těch 13 si ale nechám. To nech do klesa. Děj pec. Jo. Ať máme 2 pece hezky. No vidíš? A ještě tam tu v tom baráčku máme jednu. Jo. Tak. A já jdu na písek. Nevím. Jo, vlastně tamhle jsme někde měli. Že jo? No jo, tady je rovno písek tam byl. Pejsek. Pejsek, tak cukrovou třtinu bychom si mohli zasadit. Au. Ale mám ho zabít. Promiňte za smátí. Brácha, nemluv do toho, prosím tě, už jsme tě zveřejnili dost. Tohle celý stěž. Celý tenhle písek stěž. Už se zpívá. A počkej, smívá se, ne? To je špatný, hele, budeš bojovat, viď? Když tak. A nebo vlastně, když my budeme dělat tabulky a tabulek, ze 6 jich je 16. Takže tohle stačí bohatě. Honem, Ze vlítni. zásoby. Kašli na to. Honem, než ty to vyskáčeš, tak už se dávno bude tma, budou z nás tady všude otravovat příšery. Honem. Honem, štěrk a kopej. Vykopej si cestičku nahoru, vykašli se na ně. Prostě honem. Ani prostě no. Mohl jít dozadu. Honem. Vole, zase brutální zdelšení. A honem meč do ruky. Takže tady je pěkná plocha na spavnování, víš co? Jo, 3 to dodává, já myslím, že... 4 myslím. Ne. 4,5 dodává steak. Honem, a vyspat. Spát. Co děláte psáty? Tam byl zombie, už tam byl zombie, hele. Viděl jsem ho taky. Právě na čas, hele. Já jdu zabít, ať je maso. Bacha na creepery, jo, hele. Jo. Nech ho bejt, on si uhoří hezky. Ale já ho zapálím. Podívej se po okolí, creeperové, víš co, ne? Hele, tamhle někdo se železnou přilbicí. Ne. Ježmana, to je kytka, se žlutým květem. Se zlatou přilbicí. Jestli jsem náhodou neříkal. Já jdu zabít ten písek, Jo, mám ho tu. Žádnou si říká. A chtěl by to už iron, protože tak to je docela trapný takhle. Hodně trapný. Nemít ještě nic. Takže já se jdu podívat po okolí. Pamatuj si, šel jsem pořád rovně, jo? Tady by se každý asi vyznal skoro. Bacha, creeperové. 2. No, tady tohle vlastně ani nevadí, kdyby to bouchali. Ovcí. Stejnak je to celkem hnusnej bajon. Jo. Šípy, za tebou šípy. Ovcí a šíp. Je tady. Skok. Ty jo, tak ten byl docela blahodárný. Ulí. Lemem. Jo, takových ovcí, co to je? Vyzabíjej to, uděláme si koberečky do baráku. Co běh? Hele, jeskyně. Iron. Koul. Jo, prokopej si tam rovnou tudyma. Sekundu, jenom jestli mě nepronásledujou. Dobrý. Jako creep 3. Ne, creep 3. Teďka potřebujeme mít každý materiál. Vážně si dáme mi domy rovnou? Ne, jsem posera. Jo, tam radši ještě nechodí, hele. Tam nechodit. Máme blbou výbavu na to. Ale štěrku máme dost. Run. Rum, viď? Run. A ne rum. Rumba koule, viď? Rum. Tam fakt půjdeš? No. Vy jste to takhle stejně. Tam něco je hošánku. Slyším kostíka. Kostík. Ten jogurt, kostíci. Kostíci. A ty buď brácha. Jo, je to moje video. Takže odstřel. Co? Naše, promiň, dáme. Na mém kompu. Slyším tady a bacha, sílu. Oh, ty vole. Zajdu. Co zlek? Říkám. Protože víš co, člověk. No. A jen vylez ven, je to jeskyně blba. Ty vole. Jo, tam je přestřelka, kámo, vylez ven. Ono, dokud je přestřelka, tak vylez.
A máš štěr přece. Ale dal. Pane, vylez ven, ještě zabijou, kámo. To první den v jeskyni a už je to průser. No, ale tak musíš uznat, že jako ty by ses nalek. Já bych se teda přímo Fuj. To bylo zase něco. Já si hrabu v Inventu, tyjo, a najednou mě strefí, tyjo, netrefí. 3 skelíci tam byli Kde rovnou. jsou ty tače? To tamhle. Ty jo, tak tam jdeme, tak tam půjdeme až někdy jindy. Až budeme v ten díl. Právě proto radši hraju nemíru, no, aspoň nikdo neotravuje. Ale nebudeme, to jsme si říkali. Ne, Fuj. no. Já radši chodím do nějaké lepší. To jo, ano. Já mám takový pocit, že skáče skeleton nahoru taky. Nemáte? Hele, To byla ovce už. aha. To Já ovce jdu jsem použ. Ten čemu jsou creeperové. střelej prach TNTčko. Já vím, Hele, prase! Hezký prasata. Prasnice. Hele, to bylo pěkná jeskyně. Hej jo, Prasnice. hej jo, všechno jídlo. Bereme. Cool, my máme zrovna uprostřed takového hlučného biomu. Mini biome expert, kde se spawnou prasátka, hele. Mám takový pocit, že za náma pořád něco chodí. Víš proč oni dupou ty naši? Ne naši, ale prostě Potřebujeme plný HPčka, protože to bylo docela... zvířata tady dupou. Já jsem ze začátku to ani neviděl, kde jsou. Je vajíčko. Skoč Už a aspoň máme o jídlo, skoč na ně. Na něj. Ach jo. já doufnu krytit. Tamhle bylo Ne, něco. ne. Nebo byla nějaká skínka. Ptáků, nezvy. Hele, máme Je tu... rozbito. Co? A ještě tamhle. Ježiši, já bych zapomněl. Jo. Udělal to Tady je sníh dokonce, tady se generuje sníh. Hej, láva, dobrý. Jako ptáky prašení. Hele, mám to pumpkin. Je to pumpkin. Mám tam jít? Jo, jdi tam. Lava. Vždyť jo. Blesku. Hele, jenom se A buď ticho. domluvím. Hele, máme 9 koberců už. To ujde. Ty koberců vlny. Jsi odpad, brácha. Tohle je speciál, nebudeš nám to kazit. Už nám to docela kazit, že jo? Mám vzít inghost. Mm-mm. A taky jo, nějaký se vždycky hodí. Takže my chceme mít malý skla. No nechcem. A tak víš co, zásoba. Víc, když to nemáme, no. Ale ty pumpkiny, za to jsem celkem rád, že se ho teďka zmerčil. Podívej se, hejbo se s drátkem, tak se radši podívej. Jo, natáčí to pořád dobře. Hele, cukr. Nebo cukrová třtina, to je jedno. Kašli na ní, máme. Nahoru, koukej. To je pravda. To je nekonečno. Když jakmile máš jednu, je jí nekonečno navždy. Musíte podívat na tamto. To za tebou nahoře. Já jdu ještě za... Yeah. Jezu! Kámo, tak to je klika. To je dobrý, máme aspoň na meč už. A ten by se asi mohli udělat, ne? Hele, jíl. Kašli na to. Tak aspoň. Vylez. Vemem si to domů. Jo, Jak říkáme, Men, přesně. brát si všechno dom. Tak víš co, ono se to... Dejme to chci domů. to je prostě dobrý, ten je prostě borec. Jako teďka to bude omogdanet. Berem to domů. Ne, omogorobíku, co se berem to domů. A Ne, tak, to to, bychom se to, opičili. to, co se nemusí říkat. Stačí říkat jenom robiku. Ne, No. jestli ti to Ta nevadí. ovce žerá trávu. Tamhle dům, koukej, ten je úplně dobře vidět, ten náš. Vzadu. Ten je úplně dobře vidět. A jo, ty jo, hej. Tak to nejsme ani tak daleko. Právě. Ok, já mám už 6. Aha, jenom 6. Ty říkal, koukej, už mám 6. Nesněžnej. Mám si vzít nějaký sněhový koule. Kašli na to, jinak mobům to nic neudělá ani nikomu. Tak Neznám nikoho, koho by to zabilo. Maxima, ani ve Skywarsu to zabije každýho. To je ono, Co je tamhle to? to je hlína. Jo. Jo, Dane, No co? typni si, koho zabije, koho dokáže sněhulák zabít. Všechny ne. Lidi. Ne, víš, koho dokáže zabít sněhulák? Aha. Blejzáka.
Že to je přece ohnínek, on se rád Hej, koupe tak v tady by hlavě. mohl být nějaký Iron, ale... Že Blazeovi vadí Víte, voda. tamhle? Ty to je dobře generovaný, ale... Ten skeleton, vidíš ho? Ne. Tam bylo uhlí. To je jen uhlí. Jdi zpátky. To poslední houbová polívka, co mám. Tak to jdi zpátky, hele. To jdi zpátky. To nemá cenu, když nemáš Ale jídlo. tak máme... Ne, 8 těch prasečí. Než buď ticho, brácha. Tam ty- A vy jízdní, jak ti Ty jinak plnej- nepomůžu natáčení. Teda nedovolím. Tam. No, rovně. A ty masa se když tak pečou. Jo. Na to ještě tak blbej nejsem. Tam. Ne, tam. Tady? Tam to jde vidět, tam no, tamhle. Já se tady porozínu. To je krejbelon. Taková zelená tráva, to se mi líbí. Víš, váš baráček už je. No, skoč. Hej, podkopej to. Aha. To nevím. Bacha, pavouk. Pavouk. Aha, za tebou nebo někde, já ho viděl. Já ho jenom slyšel. Tak tady někde je jeskyně. Kašle na to, jdeme, honem. Tamhle je barák. Tak to není na zbyt. A jídla není na zbyt hlavně. To jo, no. Takže by tady byl Jídla zájem. Ale víš to, osvíť to, hele. Zatím ne ještě. Jo, ale osvíť nás barák. Je takhle. Vevnitř, vnitřek Jídla osvíť. není nikdy dost. Dosti. Ne, tom jsou skos, no. Dobrý, to stačí. Tady. Hej, a nebo... No, děláme to fakt černý. To ne. Že mě se moc ty bílý moc nelíbí. Jo, právě. Tak jo. Dobrá. Když se toho taky není moc, ale nemáme toho zase tak až. Blejská chceš? Neprší náhodou? No, blejská. Jo, zrovna je to pátek. Kolikátého je pátek? Dneska není pátek. Ne, čtvrtek. Dneska je čtvrtek 24. dubna 2014. Abyste věděli, kdy to natáčíme, jen tak jako zajímavost, to je malá. No, v pátek zítra. Já už jsem úplně zblblý z těch čarodek. Jaký? Je. Nevím, jestli se tomu vůbec dají říkat čarodky. To blbo. Prostě je nějaký svátek, kde je hodně lidí. A chlastá se tam, a je tam oheň. Mají ti pagani tam běhají s černýma rukama a to. Já mám Minecraft hlad. Jenom jednu červenou houbu by to chtělo. Se nebaví, že se tam peče. Tak víš co, ale to je zase, nebo není to vzácný? Nevím, tam je ten biom. Tam se spavnují prasata. Měl bych si zase vyklidit trochu invent. No, Jo. to 6 kostí, to je pěkný. Ne, ježiš, já blbnu. Hele, neprohlídneme to trochu. To s tím pavoukem. Tak zatím ne. Hele, už máme 6 šípů, dobrý. Ale už není. Tak, teďka se najím, protože... No je. To level 10, hej. Hele, 3 syrový kuřata, proč je nedá tu píst? Tohle je všechno, co si vemu na svou výpravu. Do výpravu. A půjdu tady. Hele, tady to vezmu. Do kocína. Tohle už dokázy, to není pěkný. Nějakou červenou. Jo, dobrý. Jo, natáčíme. Brácha. I tady těch je mrtě. Co, brácha? Že natáčíme. Jo. Natáčíme my dva, ne ty. Natáčíte. Jo. No. Natáčíte. Brácha, buď ticho, nebo ti nic nedovolím. Dámy a pánové, mám nejotravnější bráchu na světě. Dámy pánové. Robin. Au. To bolelo. Tak můžeme. Já už jsem myslel, že to... To je pěkný, ale to... Musím uznat, to je pěkný, ale chci nějaký semínka. Proto jsem sem šel. Tak můžeme s lodičkou jezdit. Mám takovou pěknou lagunu. Nebo, jak se to moje říká. No. Tomu říkám laguna.
Hříbek ten sklidíme pak. Mhm. Vememe domů. Čau, mente. Já jsem druhý ment. Tak mentu ještě je. No. A ty seš třetí. Dane, jak je to dlouhý? Jen 20 minut. Víš, já se obávám, že brácha začne zlobit hodně. Že už to začíná hodně zlobit. To fakt jakože hodně. Opatrně, buď připravený na všecko. Pomalej schoď, radši. Jo? Ještě to jde. Ty jo. Dobrý, máme Takže želizo. budeme používat jenom na to, co se tím nedá vykopat. Jo? Přesně. Je to je to mizerný. Bacha, zombie. Ten nebuglej. Ne, není. Bacha, slyším skelíka. A zóna vesničan. Pomalej. A slyším. A jak jdi pryč, hele. A já slyším. Radši jdi pryč, na Já teď. zabiju tady toho zombíka. Tohle je furt hardcore na nás. Až budeme mít trošku lepší vybavení. Že ono je furt lepší mít armor na těle. Ach, další. Ach, Kašli na to. tady hele. bude dungeonej. Ne, to oni ty zombíci chodí buchy tak. A fuj, hnusný zvuk. Hele, Iron. Jdi pryč, fuj, tenhle zvuk nesnáším. To je nějaký... Je něco zombíka panu Iron. To je, no, to je. To už i v 1.5.2 je. A i mrkve ti z něho můžou vypadnout. A Táhni odsud. Fuj, ty, já jsem si ti teďka lek, jak si zařval. To je hrozný. Že jo, ten zvuk je prostě úplně odporný, hele. Ne, já myslím to, jak jsi zařval, já jsem se lek toho víc. To je pěkná cestička, koukej, taková vodní. Jo. Takový A jo? potíček. Jako by to někde pramenilo. Je jeden železný Eingot. On je úplně skvělej. No, to taky. Robíš co to? To je ten... Hele, 9, to stačí. To je ta hráčka, jak se tam Nemám to jmenuje, sklidit? ten zombík. Mm-mm. Tou hračkou, to z něho vypadlo, ta hračka. No tak máme aspoň něco málo. Železo, to je dobrý, hele. No tak něco málo, tohle je pro nás vzácnost. Zrovna. To je pro nás, tak já nevím co. Jo, Dané, není ti ten stupínek takovej. Na ten si stoupni, na ten kman. To je právě hezky. Škoda, že nemáme siltač, by jsem si ty bloky rád vzal domů. Silk touch je co? Něžnej dotek. A když máš něžnej dotek, tak vykopeš věci, které se nedají obyčejným krumpem vykopat. Jako třeba Díky. stone. Třeba diamant. Víš, jak vypadá orečko diamantový? Jak je Jo. kámen a v něm jsou ty odlomky. Tak ho dostaneš. A když to vykopeš obyčejný, tak ti vypadne diamant. A to je přece k ničemu, ne tam to. Já vím. Ale vypadá to musíš dobře. akorát pít tak. Ne, tak to položit znova, vykopeš něčím nějakým jiným. Aha. Nebo prostě bez To je slepice. kaš na to. Bez něžnýho doteku. Aspoň výživej count, je to špatný. Málo mluvíme. No, tak nemluvíme, ale málo ne. Mně přijde, že já mluvím dosti. Dosti. Ale to je pěkně, jak je to propojený. Neskopejš ho, tenhle ten strom takovej. Tenhle propojený, skopej ho. Já vemu 2. Tak, na památku. Proč? Sakra, já musím... Víš proč? Protože víš to se dělá takhle k večeru. Smívá se. A víš co ještě horší? Creeperové! Herobrine. Fuj. Tady by tě honil Slenderman. Já bych se úplně poto. Já se Slendermana nebojím. Slenderman je jediná hororová hra, který se nebojím. Ne, já se taky Slendermana příliš moc nebojím, ale... Kdybych měl mít upečený Ale je to takový syna. hnusný, zrovna když vás honí v Minecraftu, tak je to nejhorší. Není. Hej jo, to by bylo hrozný, kdyby se v jeskyni v Minecraftu objevovala ta Ace, ta hlava hnusná. No. Hele, tam byla čarodějnice. A já pohnu s drátem, podívejte. Jo, dobrý. Tamhle je čarotka, tamhle někde.
jsem ji viděl, černý klobouk jsem viděl. Jo, to je jedno. To je pro nás dobrá. Nic, Pájo. Děkujeme, Pája. Ale nemáme ještě v čase něco? Ne. Máme 12. Já zkusím to černé. Jo? To je pěkný, ty koberečky. To je za bonbon. Nevím. Vajíčka. Jo, můžu? Ochutnej to, doufejme, že tam není... Snad tam nebude čokoláda. Promiňte. Děláme si. Jsme obžránci, víte? To je tvrdý. Vynikající. Ale tvrdý. A je to hodně dobrý. Ale vraťme se k Minecraftu. Žila. To ne. Mrtvý. To tady máme 5 vlny, to je dobrý. Máme ji pěkně do počtu aspoň. Dalších 9 koberců. Kolika to bylo třeba? Pátý. Aha. Pořád? Aha. To je speciál hodin. 3/4 hodina. Může mít míň i víc, ale já bych spíš chtěl, aby to nemělo úplně přesně 4. 3/4, 8 železa máme. tak to je slušný. Co z toho uděláme? Nevím. Ale do příštího dílu se naučím, kdyby náhodou začalo pršet. Tak abychom to vypli. Já se nerozstřídil inventář, jo. Já jsem šel, abych to dal do česky a nedal jsem. Dobrý. No. Ty tady můžeš si nastavovat waypoint. Škoda. To je Kdybych měl velká. tu méně item, hodilo by se. Už máme 9 schnilýho masa. Co s tím budem dělat? Netuším. Dřevo. A jo, máš tyčky. Jo, Já ne. mám zase Kde? černé. Na spodním inventáři vedle u dřeva. Já mám zase černé. A jo. No. Ne, takhle ne. Dík. Co to nejpálo? Hlavně na mě. Doba kamená. Cože? Což není doba železná spíš už. Ten jsem celý strašně. No, drž to. Ale nechcete někdo? Počkej, teď jsme se koukali, kolik je, víš? Máme hounové. A kolik je? Máme jich hodně. 28, jo? To už je dobrý. Tak jak to necháme? 40 minutový? Já tady můžu být do 6:30. A ono už je 6 dáva. Měli bychom hodinový. Hele, jak to uděláme? Kolem těch 40 to stop. To jakoby, že už Třeba končíme. pade, no. A pak s klukama, že my jsme jim to slíbili, tak těch 20 minut Google Car, ne Google Car, to bylo prostě. Dokud to Kár celý prostě. nedokončíme. 12 minut. 20 minutový jim to jde, jo. Já tady nebudu, ale ty víš, jak se to dělá už. Dobrý. Každý si vyberte minci. Kolikáte někdo číslo má, ten vyhrál. Tak? Já nehraju. Já nechci, hele. Ne, já fakt nechci, ale já nemám. Ne, já jenom si vem. A teď? Mám 20. 10. Pán vyhrál. Mám nejmenší. Dej pryč tu ruku. Jo, to je dobrý. Tak jo, Níka. Takže já jsem sem šel. Bacha, když to. Já. Proč jsi sem šel? Já nevím. To není co? Nikomu jsem asi nic neříkal vám. Diváci, za který jsme hrozně rádi. Byla jsem se... Další kolo. Ne, Ne, to je to samý.
Hej, zas postav mi Dane, ty máš zase 20. Jo, 10. Zas? Ne, musí to obráceně. Ale sem by se vyplatilo kopat se tady. Prokopat se tu. To je dobrá hra, co? Třeba tady bude spawner. Protože víš co, Hora? Iron. Tak víš co, my potřebujeme teďka každý na komplet ironovej alespoň. Další kolo. Hele, A jak dáme? neznamená to něco? Zase. Danek vyhrál. Dane, zase si vyhrál, zase máš 20. No, jaké překvapení, jsem prostě nejím. A teďka doma nejmenší číslo. To je 5. Hele, Den. Číslo. aha, A, yes. Ne, já mám 10. Já mám 5. Je to zamykám já. Dobré to všechno. Čeho nedrž? Další. nemluvte nám do toho videa, prosím vás. Jo, no, já mám 10. Mám 5. Mám 20. Já mám 10. Počkej, ale přece nebudeme ve videu tohle, ne? A jo, ano. Ale tak už se nudíme, hele. To je špatný, když se nudíme, tak bychom to měli vypnout, když se nudíme už. Já se nenudím. Nic natáčí, ne? No ale tak nemáme co dělat ve videu. Což je... Máme, já budu ještě nahoru na jídlo. Au. Dobré to. Ještě je ta jeskyně. Yeah. Dobré to. Jo, to je ten Ježíš, ten, no. Ty jsi to schodil? Ne, neschodil jsi to? Já schodil. Tamto. Já schodil. No dobrý, že je to tam. Takový naše posvátný to, no. To je prostě sranda, když jste v takovýmhle biomu a jste zrovna v jeskyni. Hele, tamhle se dáš něco probourat, když se tak nudíme zrovna. Tak já se ale nenudím. Tady jsem byl, tady je slepý to. Jo? No, tady se, to jsem měl zrovna v tu dobu Pulí. poslední terčku, tak jsem to rozbil, víš. To bylo by ne. Co je? Celý sezóna. Čokoláda, mňam, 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 mňam. Okidoki, tak já jdu sníst. Ne. No já se pak dá nenudím, prostě, jo, koberce. Tak se směj 10 a 20. Thank you very much. Zabijím všechny ovce, to jsou, je to správný. Tak dělej, Tak my už teda v posteli asi nepotřebujeme, co? 20. deska. Já vás vyhrál. Tak dávejte, pánové. Se nudíme zase, no. No ne, vidíte to zábava. Já se nudím, ale nemám co dělat, víš co. Se skoro každý asi nudí, když je u kamaráda a kamarád zrovna hraje. Mě si 10. Já si rovnu ne, já mám další desku. Tyvo, ne, vypál, tam se to odpál. No, co tam je? Láva. Láva nepřítel člověk. Láva nepřítel Minecraft člověka. Já mám málo hápek, to je hrozně. Deska. A teďka je to na prostřední, jo? Takže deska. 20. Já si jednu sníh. Jo, teď tam jsou jedna ještě 20. Čokoláda. Tyjo, co jsi mi to, že jsi práce, který udělalo. Uj! Ale tak nemluvte do toho, ne. Já můžu. Tak ty jo, ale ne po takových blbostech. Tak jo, Ty se říkáš? Kolik to má? Tak honem, odejdem. Tak dojdeš do baraku a ukončíme to, ne? Tak ještě těch 5 minut. Když to ještě dozabijem ty ovce. Takže... Ty jo. To je další láva. Dostane. Jdu se podívat nahoru, co tam je. Zase, hacker. Nevím, ale já to promíchávám. Ach jo. Tak musí nějaký sněhový koule dom. Na co to máš? To máš na odstřelování zombíků, když za tebou poběžeš. Robinem. Ježišmarja. Na.
Hej, cool, že měl stranu. Ne, já jsem je viděl tady všechny ty... Teď Ua, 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 ua. Hej, Tak ono- znova patej zabije na 3 rány, cože? Mhm. Tak jdi domů a honem. Bak malej. Ne. Tulo. Promiňte, brutální lák. Nám si vypnul Minecraft, takže to je asi pro tento díl všechno, takže